Je to náš Petr Copperfield. Udělej čaroděje, pojď. Dámy a pánové, takovýho Copperfielda jste neviděli. Ale z kapr já nevím, no. Sundej si hlavně tu čepici, kapr nemá čepici, ne? Když repuje, tak určitě nemá. Ty no, ale jak kapr lepuje. Sundej si tu čepici třeba na bubínek, jestli ti to Kuba dovolí. Kapr dělá takhle, ne? No tak to dělej a uvidíš, jaký to bude mít úspěch. Aspoň si ušetřím hlasivky, váče. A fakt se snaž. A víš, co je dobrý teda? Protože to musím teda říct, protože já jsem ve znamení ryb, takže to je docela příhodný, jako musíte uznat, že to je příhodný. Je to lepší, než já jsem ve znamení váhy a viděli jste repovat váhu? Samozřejmě se převážil na tu špatnou stranu. Ale to už je běžný. Dámy a pánové, kapr. Jsme před Vánocema, uvidíte repujícího kapra v podání Petra Hracha! Já mu dám nějaký rytmus, aby se kapr chytil. You and I the fall. I'm a punk. Prochází mi kyslík.